určitě náročný zápas. Karvina do toho vstupala dobře. Hrali přesně to, co jsme si říkali, a makali, žrali trávu, takže nebylo to vůbec jednoduché. Nám se moc nedařila rozehrávka první poločas, ale přesto jsme dvakrát vedli a dostaneme dva hloupé goly ze standardky a ztratíme dva body, takže určitě u nás převládá zklamání, když měli jsme to ve vlastních rukou a odjíždíme s jedním bodem, ale musíme se schopit a pracovat dál a dál vyhrávat. Možná Karvina měla více šancí, ale my přesto jsme dali tři góly a nemůžeme tři góly dostat, takže v tom máte pravdu, ale říkám, my jsme zklamaní, že jsme tři góly dostali takhle venku a mrzí nás to hodně. No. Kudy ho zatím nevíme, asi půjde na rezonanci po zápase, takže to se ještě uvidí. Tak já osobně o tom vůbec nic nevím, takže tohle bych asi jako nekomentoval. To není otázka na mě. Tak viděl jsem to stejně. Šli do toho ostře, ale jako takhle se Karvina asi musí prezentovat, nebo měla by, protože mají to na tom založené a my jsme se tomu měli přizpůsobit asi dříve. Měli jsme hrát stejně jak oni, nebo stejně tvrdě jak oni a nenechat se takhle nakopat, takže tak. No. Byl to super pocit, jsem moc rád, takže si toho moc vážím a chtěl bych jim za to poděkovat určitě. Určitě mi to zahřálo na srdíčku. No přesně, tak vlastně ve Slavii jsem rok a něco a teprve teď jsem hrál proti Karvině v základu, takže jsem se na ten zápas těšil a mrzí mě jenom, že jsme to nezvládli za tři body, takže to je taková kaňka, ale jinak jsem si to moc užil a jsem rád, že jsem tady mohl nastoupit od začátku.